proč Remax? Díky Mírovi Štrojsovi. Díky tomu, že jsem chtěl změnu, že jsem chtěl zkusit podnikání. Chtěl jsem mít větší svobodu. A vždycky mě bavily nemovitosti, stavba, výstavba a to, co se kolem nemovitostí točí. A baví mě obchod. Dělám obchod 20 let a u Remaxu se to dá tohle všechno skloubit dohromady. A co je ještě větší výhoda, že jsem do toho zapojil i manželku, takže Lenka dělá se mnou v Remaxu, ač je teď na mateřský s naší Sofií. A máme ještě 7letýho Krištofa, ten je teď momentálně na táboře, ale jinak rodina jezdí často se mnou a pomáhá mi s přípravou nemovitostí, sekání, vyklízení a díky tomu trávíme čas spolu, i když já jsem v práci.